Nazdar lidi, moje jméno je Kachňák a já vás vítám u mého prvního vlogu. A co je tématem dnešního vlogu? Dnešním tématem vlogu je, jak vlastně bude takový rozvrh nás na YouTube. Vlastně, abych to shrnul, co budu dál natáčet. Takže ono už o tím bylo video, ale byl tam takový problém. Jak víte, Perius se vymáčkl nějakým způsobem, co bude natáčet, takže víte, co bude natáčet. Ale já jsem toho řekl strašně málo, protože ten vůl stál za kamerou, pořád po mě házel kameny, takže jsem to musel odstřihnout, ten kus, kde jsem dělal takový. Prostě nebylo mi tam rozumně v nějakých čas, takže jsem to musel hodně sestříhat. Takže vlastně teď vám řeknu v tomhle vlogu, co budu točit. Většina začínajících youtuberů začíná Minecraftem, ale my dá se říct, že Minecraft už nehraje. Proč vlastně netočíme Minecraft? Protože Minecraft je strašně mainstream už mě ani nebaví a kdybych natáčel hru, která mě nebaví, tak myslím, že by to nebylo moc dobrý. Takže my začneme hrou League of Legends, která nás baví. Já jsem teda začátečník, Perius už je trochu pokročilej, ale myslím, že se to časem naučím. Snad. Potom chci natáčet tady sérii vlogů, což bude tady za tou stěnou. Já mám plechovky, vlastně tady budu já, tady ten člověk, tady ten kreten. Tady na tím místě možná budou vlogy venku, ale teď, jakože je tam hezky, mohl bych točit vlog na balkoně, ale venku jsou sousedi a mysleli by si, že jsem blázen. Mysleli by si, že jsem blázen, že si tady povídám s telefonem nebo co. Takže vlastně točím vevnitř a někdy budou vlogy venku. Vlastně taky mám zkušenosti s vlogama, takže vím, jak to stříhat, vím, co tam povídat a nějak to umím ukecat, jo. Takže tak. Další věci, co bych chtěl natáčet, budou takzvaný first feelingy, což máte vlastně v grafice kanálu, v pozadí, který jsem dělal já, není nic moc, bude určitě jiný. Ještě se dělá profilovka nějaká, nebo obrázek, prostě profilovka, no. Profilovka, tam se asi vyfotíme nějaká, nevím. Prostě to nějak vymyslíme. A další vlastně série, co budu natáčet, budou random hry, prostě vyberu si random hru, kterou jsem kdysi hrával nebo ji začínám hrát a něco o ní řeknu ve videu. Přesně třeba postavy, řeknu, jak se to ovládá a tak dále. Prostě recenze na hry. Mimochodem, pokud nevíte, co to je first feeling, tak prostě vemte nějakou plechovku a prostě natočím, musí být plná, jo, jasný. A prostě natočím chuť, prostě udělám detailní záběr tady na plechovku a naliju tu do skleničky barva, že jo, chuť. Myslím, že to znáte, prostě recenzi na energy drink. Mimochodem, to by bylo z mé strany asi tak všechno. Ještě možná budou takzvaný outdoor videa, což budou videa překvapivě videa, ale budu třeba natáčet krajinu nebo nějaký makrozáběry zkusím a prostě nějak si zkusím vyhrát s tou kamerou. Takže to by bylo všechno, co budu natáčet. Mimochodem musím vás upozornit, že všechny videa točíme telefonem, vlastně ve kterých jsme my. Tady to. Je točení telefonem, takže audio ani video nestojí za moc, ale není to tak špatný, takže máte to v HDčku, takže pohoda. Takže doufám, že se vám naše tvorba bude líbit. Doufám, že se vám video líbilo. Budu rád za každý pozitivní komentář nebo pozitivní názor, cokoliv. Pokud bude negativní, tak bych prosil, abyste do komentáře nějak napsali, proč se vám to nelíbí, jo. Pak je to lepší, protože pak se můžeme nějak zlepšit. Takže nezapomeňte číst popisek videa, to je tam dole. A budeme se těšit do dalších videí. Čau!